Dobré ráno, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte, abych vás přivítal na druhém dni konference. Vidím, že po včerejšku panuje uvolněná a příjemná atmosféra, tak z toho mám radost. Tento panel, který za chvíli zahájíme, bude věnován na výsost aktuálním tématům, jako je svoboda projevu soudců a státních zástupců, limitace svobody projevu, dále využívání nebo používání sociálních médií soudci a státními zástupci, stejně tak využití umělé inteligence v justiční praxi. Je mi ctí v panelu přivítat vzácné hosty, kterými jsou paní doktorka Andrea Moravčíková, místopředsedkyně Slovenského nejvyššího soudu. Dále je to předseda předseda Vrchního soudu v Praze, pan doktor Luboš Derfl. Dále je to místopředseda Městského soudu v Praze, pan magistr Pavel Pražák. A dále paní doktorka Alžběta Solarčík-Krauzová z Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky. Takže děkuji za přivítání a tímto bych předal slovo paní doktorce Moravčíkové. Dobré ráno, dámy a páni. Veľmi sa teším, že som mohla zavítať do tohto výnimočného prostredia. Veľmi pekne ďakujem organizátorom za pozvanie. Verím, že svoj výber neoľutujú. Ja som si včerajší deň veľmi užila. Ako povedal pán doktor Vávra, hrozí určité vyprázdnenie témy, čo sa ale mne nestane, pretože tie postrehy zo slovenského prostredia vám zrejme ťažko dá niekto iný z tých, ktorí tu dnes ste. Napadá ma milión vecí. Je to téma, o ktorej sa dá večne hovoriť. Je to téma pestrá, taká ako je pestré prostredie v rôznych krajinách. Ja sa teraz cítim ako súčasť tej komparatívnej štúdie, že nič lepšie ma nenapadá, ako keď nemôžeš byť pozitívny vzor, buď aspoň odstrašujúci príklad. Ale povedala by som, že my sme boli taký odstrašujúci príklad sami pre seba. My sme sa poučili na svojich chybách a aj vďaka tej komparatívnej štúdii ja som si uvedomila, že dobre, všetko zlé je na niečo dobré. To, čo sa u nás stalo, a neboli to pekné veci, všetci prežívate to, čo sa na Slovensku deje, hoci z opovzdial, ale myslím, že tie správy vás vždy nejakým spôsobom vedia zaskočiť. U nás to znamenalo veľký prerod v justícii. Ľudia veľmi rozmýšľajú aj nad tými morálnymi dilemami, pretože si uvedomili dopad sociálnych sietí, dopad toho, akým spôsobom sa vaša komunikácia môže dostať navonok a ako bude interpretovaná. Je to súčasťou trestných konaní. Ako som vám včera v rámci teda toho svojho krátkeho povedala, že som si prešla tie kauzy spätne, aby som vás dnes mohla s nimi oboznámiť. A som sa tak na to pozerala, že to je ako predpoveď počasia. Búrka, výchrica. Ja neviem, kto to vymýšľa, ale ako vážne som sa cítila, že ako tie sudcovské kauzy sú búrka, výchrica, plevel. Myslím, že dobre. Zase tie kauzy alebo zásahy vo vzťahu k prokuratúre a k orgánom činným v trestným konaní, to nejaký biblista vymýšľal, lebo to je očistec, Judáš, Božie mlyny. Cítim, že som súčasťou niečoho veľkého. No, v každom prípade, ak sa naučím s týmto hýbať, dobre, tie slajdy vyzerajú tak sucho, ale ako právnik samozrejme potrebujem mať zdroja základ. Je to čosi, čím vám chcem odprezentovať, že áno, máme právnu úpravu, ktorá nám dáva základ, ale všetko ostatné je vždy, sme právnici, sudcovia o skutkovom stave. Väčšina tých morálnych dilem je niečo, čo musíte namodelovať a niekedy sa potrebujete poradiť. Ja vám poviem, akým spôsobom to na Slovensku funguje. Základ to je pozitívno-právna úprava. No, to je nejako... Aj sa viem vrátiť? Ja to nacvičím.
pozitívno-právna úprava. Máme relatívne obsiahlu úpravu. Včera aj v rámci tej štúdie bola spomenutá pre nás ako pre sudcov kľúčová úprava, a to sú zásady sudcovskej etiky. My to reálne máme pretavené a ja som si tú prezentáciu pripravila tak, aby ste pochopili, ako veľmi sú zasadené tie zásady sudcovskej etiky a potreba ich dodržiavania do našej zákonnej úpravy. Nechcem použiť slovo bič na sudcov, to určite nie, pretože každý to musí mať v rámci seba zakotvené, ale zrejme to, čo sa stalo napokon, dospelo k tomu, že musí to byť normatívna úprava a musí byť vymáhateľná, aby si možno naozaj všetci uvedomili, že tá etika je súčasťou sudcovskej integrity. A toto sa ako červená niť vynie vlastne celou našou právnou úpravou správania sudcu a sudcovskej spôsobilosti. Totiž už priamo v zákone o sudcoch máme predpoklady toho, kto sa môže stať sudcom. Čiže osoba, tam tých podmienok sami viete, že je veľa, ktorá spĺňa sudcovskej spôsobilosti, ktoré dávajú záruku, že funkciu sudcu bude vykonávať riadne. Čiže my to máme ako pojem sudcovská spôsobilosť. Teraz čo to je? Mne dala určitý akoby výklad ešte Lucia Berdisová, naša členka súdnej rady, k tomu, že ako dospeli k tej definícii, čo to sú tie predpoklady sudcovskej spôsobilosti. Viete, máte bangalovské zásady, je strašne veľa takých tých popisných definícií toho, ako vnímať, čo to je tá sudcovská spôsobilosť, čo je to integrita. A napokon z toho uvarili takúto definíciu. A ako ona v konečnom dôsledku je v podstate vtipná. Ja si tak hovorím, že ja začínam, ja vás musím prebrať. Morálny štandard, integrita sudcu pre náležitý a zodpovedný výkon jeho funkcie, ako aj to, že sudca nemá obchodné, majetkové alebo finančné vzťahy s osobami z prostredia organizovaného zločinu. Ono, keď sú to individuálne osoby, prečo nie? Takže je to nedotiahnuté. Ako neviete tú definíciu urobiť tak, aby pokryla všetko. Samozrejme, že aj keď to bude iný ako organizovaný zločin, tak je to zlé. Ale vôbec to takto nemuselo byť. Toto je napríklad definícia, ktorá svojím spôsobom je nerealizovateľná, je nadbytočná a samozrejme zaslúži si potom nejakú interpretáciu a to sa aj deje. Interpretácia tohto ustanovenia je relatívne široká. Ja som si doniesla fascikel aspoň s niektorými základnými stanoviskami súdnej rady, kde dáva súdna rada následne výklad toho, čo všetko tam môže byť. Nevysvetlíte všetko. Jednoducho tie situácie, ktoré prináša život, si veľmi často musíme vyhodnotiť sami, ale aspoň mať nejaký základný návod je prirodzene dobré. V ďalšom zákon popisuje alebo vyžaduje, čo všetko sú povinnosti sudcu. Pre mňa základ sú 3 slovíčka alebo základná mantra. Nezávislosť, nestrannosť, zdržanlivosť. Zrejme to posledné, tá zdržanlivosť, je čosi, čo nám rezonuje vo vzťahu ku všetkému, o čom sa teraz hovárame. A ja často chcem povedať niečo viac, nám ženám je to asi také dané, že potrebujeme sa vyjadriť ku všetkému, mať tú svoju pravdu. A ako sudca si veľmi často musím zahryznúť do jazyka, veľmi často musím zvážiť, ako a v akom prostredí sa vyjadrím. Nie je to vždy jednoduché, všetci žijeme v nejakom zázemí, o to ťažšie možno je to pre právnikov, právničky, ktorí žijú v zmiešaných partnerstvách advokát-sudca. Neviem, ako to máte u vás. Napríklad my máme súčasťou rozvrhov práce, kde už priamo je vyznačené, že teda v prípade, že napadne vec súdkyni tej a tej, zastúpená je manželom, tak automaticky sa to vylúčuje, čiže či je ten bias, alebo teda tá zaujatosť nemusí byť vznášaná, automaticky sa to v tom registri prevádza. Existujú rôzne nástroje. Pretože ja sa aj k tej zaujatosti dostanem ako k jednej z kauz toho, že čo môže byť predpokladom, nehovorím, že vyzlečenia z talára, ale teoreticky to k tomu smerovalo. Nie vo vzťahu k príbuznému, ale vo vzťahu k
prebiehajúcim iným kauzám a vzťahu sudcu k osobe, ktorá v takejto kauze bola stíhaná. Tam, keď si pozriete, a dokonca v jednom stanovisku súdnej rady sa to uvádza, v záujme záruky nezávislosti a nestrannosti výkonu sudcovskej funkcie je sudca povinný najmä presadzovať a obhajovať nezávislosť súdnictva a jeho dobrú povesť. To nie je oxymoron, my sme ako vážne by sme mali mať dobrú povesť, ale zase je to čosi, čo zarezonuje a človek tá rozmýšľa, že čo ešte tej povesti môže uškodiť alebo nie, ale v každom prípade toto by sme v sebe mali mať. Že aj ak teraz sme niekde na dne tých ankiet, čo sa týka dôveryhodnosti, tak stále sme tí, ktorí vystupujú v prospech toho, aby sa to zvýšilo, aby tu povesť tá justícia mala. Mňa v tomto kontexte napadajú slova našej pani prezidentky, keď ma vymenúvala do funkcie. To v tom celom, tak stojíte, si toho moc nepamätáte, ale mne zarezonovali slova, ktoré, a snažím sa ich naplňať práve tým, že veľa vecí chodím vysvetľovať na rôzne fóra. Ona to povedala tak, že verí, že vymenovaním mňa nielen, ale teda, že spájala to s mojou funkciou, sa prinavráti prestíž tej inštitúcii. Pretože, viete, my sme s našim pánom predsedom vstupovali do funkcií vo veľmi ťažkom období. Keď si prečítate články v novinách o podpredsedničke Najvyššieho súdu, ako o mne, a vždy v závere sa spomína moja trestne stíhaná predchodkyňa, s tým sa vám nežije ľahko, pretože tí ľudia si tá podpredseda, to tu zavrú. Ale vy ste neverili, ako ľudia veľmi vedia zjednodušovať a zľahčovať situácie a s tým musíme bojovať. Takže to sú také nejaké dennodenné zápasy aj s médiami o to, akým spôsobom ich presvedčiť, že väčšina z nás sme normálni, odborne zdatní, bojujúci za teda dobrú povesť tej justície. No ale keď si to celé prejdete, na konci opäť červený máme. Základná povinnosť spĺňať predpoklady, dodržiavať zásady sudcovskej etiky. Zase tá mantra sa nesie celým zákonom. S tým súvisí ďalšia úprava, ku ktorej sme dospeli a ktorá súvisí so snahou možno v danom čase legislatívy. Nehovorím, že prinútiť sudcov, to zrejme nie je dobrý výraz, ale motivovať nás, viesť nás k tomu, aby sme komentovali naše prípady. A okolo toho bola polemika, že či je možné vyjadrovať sa k veciam, ktoré ešte nie sú právoplatne skončené. Tam to nebolo úplne jednoduché vždy odhadnúť, k čomu sa môžete vyjadriť. Práve preto sa do zákona pár rokov naspäť vložilo, že sudca má právo verejne sa vyjadrovať k svojim rozhodnutiam. Tie svoje, naozaj, vidíte z pojednávačky, môžete to okomentovať. Tým pádom sa človek necíti taký stiahnutý s tým, že niečo poviem, nie je to ešte právoplatne skončená vec, budú ma kvôli tomu popoťahovať. Takže tam máme dvere úplne otvorené. Máme právo publikovať odborné právne problémy, ale stále všetko s veľkou opatrnosťou. Miera kritiky musí zodpovedať rešpektu ku kolegovi. Mali sme tam aj v rámci tých stanovisk, bolo vyjadrenie týkajúce sa nemiestnej kritiky kasačného rozhodnutia priamo sudcom, ktorý mal následne tú vec rozhodovať, kde on tým pádom evokoval vlastne akoby svoju vlastnú zaujatosť, pretože povedal, že bude sa mu s tým veľmi ťažko žiť. Čiže máte kasáciu, ste zaviazaní právnym názorom a priamo z toho sudcu, jedného člena Senátu, vyjde navonok takáto veta. To úplne prirodzene všetci cítime, že sa stať nesmie. Takže máme dvere otvorené, ale opäť s rešpektom a aj táto právna úprava už bola u nás interpretovaná. Toto je čiastočne odpoveď na to, čo sa včera pýtala kolegynka. Áno, u nás závažným disciplinárnym previnením je porušenie povinnosti spĺňať predpoklady sudcovskej spôsobilosti. A tam máte subsumovanú aj tú etiku, plus samozrejme aj ten organizovaný a neorganizovaný zločin.
Toto som sem dala z toho dôvodu, že som si uvedomila, aká veľká odlišnosť medzi Slovenskom a Čechami je, kto všetko na nás, opäť použijem ten neúplne vhodný výraz bič, vyťahnuť môže. Toto všetko sú osoby, ktoré voči sudcovi môžu navrhnúť disciplinárne stíhanie. Takže tých nástrojov, okruhov, subjektov je relatívne veľa. Myslím, že u vás, a ešte možno sa to v rámci diskusie upresní, je to predseda súdu, neviem do akej miery má kontrolu akýkoľvek iný subjekt. Nemáte súdnu radu, samozrejme, tým sa teda nejakým spôsobom prirodzene tá návrhová legitimácia okliešťuje. A čo je zaujímavé, u nás je ako keby ten horký brambor toho, kto podá disciplinárny návrh, prehadzuje predseda súdnej rady a predseda daného súdu. Predseda súdnej rady tvrdí, že on nebude nahrádzať kompetenciu predsedu, ktorý si sám pozná tých svojich sudcov, a že to má v prvom rade urobiť ten predseda. Na druhej strane, najmä v otázke etiky, to je zase o citlivosti toho predsedu súdu. Ten tomu vôbec nemusí vnímať ako čosi, čo už presahuje rámec, možno obvyklosti. Na druhej strane, náš pán predseda súdnej rady je vysoko citlivý na tieto otázky, to tak cítiť môže, ale on to tomu predsedovi nemôže prikázať. Takže niekedy mi to príde troška také tristné, že síce z média komunikovali, že či niekto podá alebo nepodá návrh. No a práve vo vzťahu k tej kauze, ktorú som naznačila, to napokon dopadlo tak, že obaja spoločne mediálne vystúpili. Tá predseda špecializovaného trestného súdu, pán doktor Hrubala, a náš predseda súdnej rady, pán profesor Mazák, a podali návrh na pána súdcu zo špecializovaného súdu, kde ťažko povedať, či je to etika, toto je skôr naozaj sudcovská povinnosť namietnúť sa. Idem do kazuistiky. Máte ako sudca penzión, alebo ho nemáte vy, majú ho vaše deti. Na ten penzión boli prijaté dotácie a v rámci tejto dotačnej schémy, v rámci kauzy dobytkár, bolo odhalené, že sa s tým manipulovalo, boli tam nejaké úplatky. No a jedna z tých dotácií išla na tento penzión, ktorý je teda priamo prepojený s osobou tohto sudcu, a keď bol stíhaný, nemôžem povedať, že hlava, lebo to ja už úplne ako v tom trestnom konaní neviem, kto je hlava a kto nie. V každom prípade jedna z podstatných osôb, ktorá v rámci tejto schémy pôsobila, tak tento pán sudca nevyjadril svoju zaujatosť. Napriek tomu, že všade v médiách už s tým aj bol spájaný, mal alebo nemal tú zaujatosť namietnúť? Len preto, že tie médiá to nejako namietali. Všetci cítime, že asi mal. A napriek tomu on to neurobil, vec rozhodol. Dokonca si myslím, že ani tá vec napokon nebola zrušená v rámci preskúmania súdom vyššej inštancie, ale tak veľmi to zarezonovalo, že po určitom pingpongu, že kto teda ten návrh podá, tak ho podali viac menej spoločne a tam už aj výsledok je. Oni mu navrhovali, myslím 70% zníženie platu, dostal, myslím, polovicu, ale teda už v prvom kroku disciplinárny súd rozhodol, že naozaj sa namietať mal v kontexte všetkých tých skutkových okolností, ktoré vyšli najavo. Uvidíme, či teda to bude mať nejaké pokračovanie. V každom prípade tá návrhová legitimácia je niečo, čo môže za určitých okolností u nás spôsobovať problémy. Čo máme my, a nemyslím si, že to máte vy, a je to veľmi ťažký inštitút. Toto je čosi, keď to len tak sucho čítate, dočasne pozastaviť výkon funkcie sudcu, možno aj sudcovi, u ktorého existujú dôvodné pochybnosti o tom, že či vlastne teda spĺňa tie predpoklady, a tým môže byť vážne ohrozená dôveryhodnosť súdnictva alebo dobrá povesť súdnictva. A my sme pred týmto stáli. Nám jedného sudcu zbalila NAKA v rámci tých, už ani neviem, či to bola búrka, očistec, alebo ktoré z toho, nejaké to počasie to bolo.
Celé to bolo postavené na výpovedi kajúcnika, že počul, že niekto spomínal, že pred 10 rokmi niečo odovzdal tomuto pánovi doktorovi, sudcovi Najvyššieho súdu, a teraz my tam sedíme s tým našim predsedom, lebo teda má tú návrhovú kompetenciu a zvyčajne nad tým nejakým spôsobom troška mozgujeme spolu. A teraz hovorím, že oni z nás všetci budú tlačiť ten návrh na dočasné pozastavenie. A teraz len preto, že to a my sme mali iba výstup vlastne z uznesenia, nejaký popis toho skutku, nič viac nemáte, nič viac vám nikto nedá. Teraz to niekde držia, ani sa s ním neporozprávate. A čo vám povie? Jasné, že vám nepovie, že no áno. A na základe toho, ako máte takýto návrh napísať, kvalifikovane predložiť tej súdnej rade, zhodli sme sa, že nie, ani to neurobíme, ani sme to neurobili. Vtedy ani aj ústavný súd rozhodol, že jednoducho nedal súhlas na jeho vzatie do väzby. Dodnes z toho nič nie je. Kolegovia, a teraz si predstavte, že ten človek bol vo všetkých médiách s plným menom. Prečo nie? Veď ako naše médiá sa nejakým spôsobom netrápia. Bol držaný, neviem, 48 hodín minimálne. Na nejaký čas bol úplne odpísaný, pretože jednoducho tá činnosť mu na chvíľu pozastavená bola. Už naspäť súdi, nič sa neudialo. Vôbec žiadne stíhanie napokon začané nebolo a toto sa nám stalo vo vzťahu k 2 sudcom. Takže sú to nástroje, ktoré možno v určitých pregnantných prípadoch je dobré, aby boli, ale teraz si predstavte, že to je zásah úplne do všetkého a najmä do súkromného života. Ten sudca už vždy bude mať ten vroubek. To už nikomu to nevysvetlí. Kto bude chcieť, ten si nájde spôsob, ako ho ponížiť. S tým sa zrejme nežije ľahko. V tomto by mala vystupovať z môjho pohľadu intenzívne súdna rada. Tá súdna rada nás môže viesť, môže nás poučiť, dať pomocnú ruku, ako konať. Zároveň však vo vzťahu k nej máme aj veľký rešpekt, pretože má veľkú moc nad sudcami. Súdna rada v zásade je jedným z najpodstatnejších orgánov vo vzťahu ku kontrole súdnictva. Majú zriadených niekoľko komisí, ktoré sa zaoberajú ako etikou, tak napríklad kontrolou našich majetkových priznaní. Neviem, či ste si niekedy všimli, akým spôsobom sú zobrazované majetkové priznania. My tam máme úplne všetko. Tam sa dočítate, nehovorím, že kde človek býva, ale keby si človek dal tú prácu, tak asi aj áno. Okrem príjmu sú tam všetky pozemky, auta plus všetok majetok neplnoletých detí aj manžela, čo napríklad, ak ste v rozvodovom konaní, nemusí byť zrovna šťastné, pretože vás priamo súdna rada môže popoťahovať za to, že tam nemáte priznané, čo si o čom ani vedieť nemusíte. Majú na to celý odbor, ktorý sa zaoberá majetkom a jeho prieskumom. Ako človek vždy má nejaké rešpekt voči štátu, keď podáva daňové priznanie. Od tohto som v podstate oprostená, lebo to robí súd. My máme všetci březnú krč, ako vyplniť majetkové priznanie. A to len ako opäť na zasmiatie kolegyňa po vyplnení majetkového. A my si to tak občas navzájom čítame, že a poistné, nezabudol si a životné a také. Sa tam dáva, diety, teraz bolo o tom, že či aj diety tam dávať, nedávať. To sa bojíte aj 200 eur, pretože 260 eur je hranica, kedy vás môžu začať skúmať. A takto prišli kamaráti ku kolegyni, že tak balíme tie člny, ideme. Že čo je, kam ideme? Však máš ten rybník. Ona tam priznala vodnú plochu a namiesto v rozsahu nejakých 50 metrov štvorcových, tak tam mala asi 5000. Ja som napríklad dlhodobo mala v majetkovom priznaní panoramatický rentgen, pretože môj manžel je zubár a vtedy ešte nemal eseročku. A sme skoro dospeli k rozvodu len kvôli tomu, že som hovorila, ja ti to tam nebudem vypisovať, zriať si eseročku, potom tam stačí napísať, že obchodný podiel. Ako sú to
A napokon dobre sa o tom rozpráva. No, tie etické dilemy. Etické dilemy nám vlastne rieši súdna rada. Súdna rada je ten orgán, ktorý teda sám podáva ten autonómny výklad, alebo teda autentický. Ja len niekoľko, lebo myslím si, že už by som pomaličky mala končiť a nechcem brať čas mojim skvelým nasledujúcim rečníkom. Máme obsažné stanovisko, myslím, že na toto sa ešte pýtala v prvopočiatkoch tej právnej úpravy pani ministerka Kolíková, čo je vhodné alebo nevhodné správanie. No čokoľvek. Takže máme taký nejaký obsažný 4- alebo 5-stranový popis, ja som z toho vytiahla vlastne. Toto je to, o čom sme sa včera rozprávali. Je tam všetko to, čo sme si včera povedali, lebo čo viac môžete povedať. Opäť len vyhodnotíme to v kontexte danej situácie. Tuto niekde je tiež áno, aj to, či spomenul, nespomenul funkciu. No jednoducho niekde v tomto stanovisku sa píše, že nemáme piť. Tak. To sa ťažko dodržiava. Pravidlá vzťahu sudcu a advokáta opäť zase. Odvinulo sa to od prípadu zabíjačka je v češtine zabíjačka, zakáľačka. No. Včera sa to práve spomínalo, že kam môžem ísť, kto ma môže pozvať a ako to mám zistiť vážne. Ja ešte, keď idem na stretnutie s veľvyslancami, tak zistujem, kto tam bude. Či tam nie je rizikový podnikateľ, či nemám zrovna, ja som obchodný sudca. Viete si predstaviť, ako u nás tie nuly sú niekedy také, že človek má problém prečítať to číslo. A idem zase, robím spoločnosť v oblasti zdravotníctva, keďže tam manžel pôsobí, tak ho občas musím sprevádzať. Ja riešim ešte aj to, či tam nie je niekto, kto nejakým spôsobom môže byť pre mňa závadová osoba. Pretože ma to prostredie takto vycvičilo. To, že bolo v médiách, že niekoho odfotili a následne už sa akože, že kto s kým čo má. Takže reálne, nehovorím, že to je paranoja, ale nie je to príjemný pocit takto žiť a neustále si osvedčovať, overovať, či spĺňam všetky tie pravidlá, ktoré sa odo mňa očakávajú. Ja som tam pôvodne mala právo klamať. Potom to zmäkčila právo nehovoriť pravdu. Máme právo klamať? Kto takým právom disponuje? No, a toto je toto sa týkalo súdkyne, alebo týka, hodne to rezonovalo v médiách. Tréma. Ja ju troška teraz mám, ale hovorím o inej tréme. Ako všetci používame WhatsApp, Viber a podobne, tak veľmi obľúbeným nástrojom na komunikáciu v rámci Kočnerovej schémy bola tréma. Táto tréma následne sa cez jeho telefóny odpublikovala a začali sa masívne vyšetrovania, ktoré súviseli, všetci vieme, alebo teda vedú napokon k potom sa mne samej ľudsky ťažko hovorí k tej vražde, ktorá ešte stále je istým veľmi ťažkým momentom slovenských dejín a teda nedávno to skončilo opäť na 1. stupni. No a v rámci tejto schémy sa prišlo na jednu súdkyňu Krajského súdu Bratislavského, odňali jej telefón a v rámci toho ona dala výpoveď, niečo, čo súviselo s obsahom tých správ. Zavolala si ju súdna rada na komisiu a v rámci toho sa jej spýtali, vymazali ste si nejaké správy z toho telefónu? Keď sa vás spýtajú, vymazali ste si správy z vášho telefónu, ako ponímete túto otázku? Teraz, v tomto momente? Alebo niekedy vôbec? A na tomto spadol celý ten case.
Pretože ona povedala, nie, nevymazala som si. Následne z nejakého vyšetrovania sa zistilo, alebo v podstate tie obvinenia voči nej zostali trocha na vode práve preto, že keď spustili ten jej telefón vyšetrovatelia a napojili sa na internet, tak sa to všetko vymazalo. Jednoducho bolo to zabezpečené tak, aby to zmizlo. A pred disciplinárnym senátom sa bránila presne tým, veď sme právnici, je to logické. Keď sa ma pýtali, či som si mazala, ja som povedala nie, pretože som si myslela, že je to ten moment, ktorý súvisí s tým, že vzali mi telefón a či ja som práve v tom momente niečo mazala alebo nemazala, takže ju oslobodili. Oslobodili ju už z 2 skutkov, ktoré súviseli z môjho pohľadu, možno aj s nekvalitou toho, ako niekto predkladá návrh. Takže právo hovoriť, nehovoriť pravdu, ale máme z toho pekné stanovisko. Mali by sme hovoriť pravdu a keď sa rozhodneme vypovedať, tak neklamať. Tento prípad som vám už spomínala a už úplne na záver, naozaj, aby som nebola ten, kvôli ktorému sa ostatní k slovu nedostanú. Telefonát sudcu v pojednávacej miestnosti u nás rezonuje. Nemáme vzducho alebo teda zvukotesné dvere na pojednávačkách. Účastníci vyšli von a sudca telefonoval niekomu dostatočne nahlas, tak aby celá chodba vedela, že zrovna advokátka, ktorá opustila miestnosť, ktorá je a tak. A list prezidentke s tým, myslím, postrehli aj v českom prostredí. To malo napokon dovetok tým, že dostal ten pán sudca napomenutie predsedu a opäť išlo o kompetenčný spor, či ho potrestá a navrhne ešte sudcovská rada, alebo či bude v danej veci konať predseda súdu, takže napokon si to nejako medzi sebou vyriešili tým, že dostal to napomenutie. Včera aj pani doktorka Šimáčková spomínala prijímanie ocenení. To nie je jednoduché. Tu dostal predseda okresného súdu v Žiline, ktorý nám vedie register konečných prijímateľov výhod práve za tento projekt a za jeho úspešné ukončenie a zabehnutie v rámci slovenského systému ocenenie od americkej ambasády. A zase prijať, neprijať. A tak máme pekné stanovisko. Pandémia, porušovanie. To asi rezonuje úplne všade, antirúškari, sudcovia a podobne. Takže to sú problémy, ktoré nás... Ja v závere, ja neviem teda, či tie slajdy sa vám potom poskytnú, alebo nie, nemám s tým problém, ale máte tam v podstate napokon zhrnuté aj, akým spôsobom komunikuje Najvyšší súd. Áno, máme hovorcu, ale zároveň nebránime sudcom, aby sa vyjadrovali, ale nie je to jednoduché. Úplne nakoniec príklad zo slovenského prostredia. Autonehoda, opitý vodič zrazil na zastávke 5 detí. Pre mňa 5 detí, pretože to boli spolužiaci môjho syna, ktorý študoval na vysokej škole, prišli vlastne prvý týždeň do školy a domov sa vrátili v rakvách. Sudca, ktorý na okrese rozhodoval o väzbe, prešiel verejným lynčom, pretože ho nevzal do väzby. A viete, obyvateľstvo očakávalo, že ho do tej väzby vezme. A on to potom veľmi pekne odôvodňoval, že ale on nemohol prestúpiť pre tie médiá. Pretože jedna vec sú očakávanie médií a druhá vec je jeho schopnosť sa v tom momente vyjadriť. On mohol viac pokaziť. Práve tým, že by sa zakoktával, že by to nevedel dostatočne osvetliť tak, aby tie médiá tomu porozumeli. A to je ďalšia z vecí, ktoré si musíme uvedomiť. Nie každý z nás má tú schopnosť komunikovať a podať tú vec tak, aby mu tie médiá porozumeli. To boli postrehy zo slovenského prostredia. Verím, že som vás zaujala. A ešte raz veľmi pekne ďakujem a budem rada, pokiaľ v diskusii môžem byť užitočná. Já děkuji paní místopředsedkyni Moravčíkové za reflexi slovenské zkušenosti.
A než předám slovo panu předsedovi Derflovi, který vystoupí na téma sociálních sítí ve vztahu k soudcovské etice v praxi, tak chci jenom připomenout zejména těm z vás, kteří nebyli na včerejším dní konference, že mají možnost podávat dotazy prostřednictvím aplikace AHA Slides na programu, který byl vytištěn a měli byste ho mít k dispozici na stole, je k dispozici QR kód, přes který se do té aplikace AHA Slides dostanete, můžete přes něj pokládat dotazy. Takže tolik organizační informace. Ještě druhá záležitost, na kterou upozornila paní místopředsedkyně. Ano, prezentace budou k dispozici veřejnosti na webové stránce korupce.cz. A nyní předávám slovo panu předsedovi Derflovi. Děkuji. Tak dovolte, abych vás pozdravil, vážené dámy, pánové, kolegové, kolegyně, jak vidím. Mám výhodu i nevýhodu, včera jsem tady nebyl, to znamená, doufám, že nebudu opakovat něco, co někdo řekl, ale jak si tou výhodou zase je to, že se toho nemusím bát a všechno škrtat, co jsem si tady připravil. Já než se dostanu některým poznámkám k otázce vystupování soudců na sítích, tak bych rád nejprve se k tomu dostal malinko ze široka. Já jsem samozřejmě přemýšlel nad propojením otázky morálních dilemat a etiky, eventuálně z toho potom dospět porovnání s těmi etickými dilematy. Ono totiž mě zajímá to působení té etiky více, než jejich zakotvování v normách. A to je jakoby takový doplňující přístup k tomu, co tady pravděpodobně z řady zasvěcených úst zní, to znamená hledání určitých norem. Mě zajímá ten pohled, jak ty normy dostat do praxe, jak je oživit. Už je to možná také, protože působím na Vrchním soudu v Praze, kde, jak víte sami, není někdy o skandály nouze a potřebujeme se nad těmito otázkami zamýšlet hodně z praktického hlediska, jakým způsobem etiku oživovat, jak o ní mluvit a jak z toho udělat téma, které se dostane nějakým způsobem do té naší právě do těch našich osobních dilemat. Co je teda podobného mezi etickými a morálními dilematy? Morální dilema, takový klasický příklad, bojím se o svůj život, anebo zachráním něčí život, když se topí v rozbouřené řece. To je takové docela zajímavé dilema. Etické dilema soudcovské může být vlastně hodně podobné. Nebudu se bát odsoudit nějakého vůdce organizované skupiny a jak si vezmu ho do vazby, vyslovím trest nebo v pohledu státních zástupců povedu přísně to stíhání. Vlastně taky. Je tady stejný prvek strachu, který spojuje morální dilema a vlastně dilema etické, protože to už je dilema určité profesní skupiny. To, co je zajímavé, je i to, že mezi tím morálním dilematem o těch závažných a, jak si bych řekl, životních otázkách a hodnotových otázkách je to schéma uvažování a rozhodování, jakoby ta volba i ve vztahu k těm etickým pravidlům, ten mechanismus je podobný. I tady je to vždycky volba mezi nějakým jednodušším, pohodlnějším, bezpečnějším řešením a mezi volbou pro nějakou hodnotu. Což zpravidla znamená i nějaký prvek oběti nebo nějaký prvek vlastně, že mě to může něco stát. Ten příspěvek může působit můj jako polemika, ale není to tak myšleno. Jenom se prostě nechci etikou zabývat jako určitým souborem norem. Vím, že teď včera vyšla ta zpráva GRECA, která nějakým způsobem se pozastavuje nad tím, jestli jsme splnili nebo nesplnili jako soudci tu povinnost mít etický kodex. Oni říkají, že úplně ne. Já si myslím, že jsme na dobré cestě, ale to je právě to, co si myslím, že norma je věc ve vztahu k etice velmi statická. A přijetí normy není konec, nebo úspěšné završení a odčekování splnění etické výzvy.
To je opravdu jenom jedna stránka problému. Pojmenovat některé okruhy, ve kterých my jako skupina se cítíme být zavázáni více než ostatní lidi. Ale ten funkční prvek toho, aby věci fungovaly, aby ty normy působily, to je pohled, který mě zajímá daleko více. A proto v podstatě líbí se mi přístup filozofa Habermase, který říká, že etika působí jako etika se vyvíjí a to hledání etických pravidel v rámci určité skupiny je určitým procesem. Ty pravidla se nějakým způsobem nalézají, identifikují, prodiskutovávají a potom teprve nějakým způsobem začínají působit tím, že lidé dobrovolně dodržují a prosazují. V tomto smyslu se domnívám, že i ve vztahu k etickému kodexu nebo ve vztahu vůbec k etice soudců nebo státních zástupců nebo vůbec právnických profesí existuje několik takových funkčních kroků, jakým způsobem ta etika nebo to etické chování, to působení etiky začíná, jak si vůbec vzniká. A právě tím prvním krokem, co se domnívám, je právě individuální dilema. Myslím si, že prvním krokem k tomu, aby vůbec nějaká etická norma se mohla považovat za etickou normu, je to, že to vůbec někdo řeší. Že tady existuje nějaká individualita, která si tu otázku v určité rozhodující chvíli prostě položí. Tohle je jednoduché řešení, ale je to správné řešení? Nebylo by lepší věnovat tomu čas, úsilí, nějakým způsobem přece jenom vybojovat to řešení, které mně připadá hodnotnější, hodnotové? To znamená, podle mého názoru, a to jsme u toho tématu, toho dilematu, prvním krokem je to, že jednotlivec bojuje nějakou kauzální bitvu o nějaké rozhodnutí, o nějakou volbu. A ta volba je buď dobrá, nebo špatná. Jak tady vlastně paní místopředsedkyně říkala, nevolím-li dobře, mohu ostatním posloužit aspoň svým špatným příkladem. To je v životě, prosím, pěkně normální. To není vždycky fatální věc. I my sami se všichni učíme tím, že děláme chyby. A myslím si, že když někdy uděláme chybu, která je na štíru s etikou a uvědomíme si to, tak to pro nás může často být velice dobrou zkušeností do budoucna pro náš život. Samozřejmě pokud se nedá o nějaké opravdu fatální selhání. Co může být takovým dalším krokem, když ten první krok je to první dilema, to etické dilema nad nějakým konkrétním problémem? Domnívám se, že druhým krokem je následná debata o té situaci. Protože, jak právě Habermas říká, ty pravidla se tvoří diskurzem uvnitř té skupiny. Prostě se o tom bavíme. To znamená, za Frantou přišel nějaký divný člověk na soud. Proč ho nevyhodil? Nebo proč ho sem zve? Aha, a proč jsi mu to neřekl, že ten člověk ti připadá divnej? Jo, tak to jsou věci z našeho praktického případu na Vrchním soudu v Praze. Proč si mu to neřekl, že ten člověk ti připadá divnej? Jo? A nastává diskurs. Aha, to znamená, ono možná někdy i takové to upozornění na něco, co mi nepřipadá úplně správné řešení, už je etické chování. A to, když mlčím, tak asi třeba už se stává samo o sobě neetickým chováním. Je to minimálně zajímavá věc k etickému diskurzu. To znamená mluvit o tom, co bylo špatně, vyvodit nějakým způsobem z toho důsledky. A dalším krokem je, že se na tom vlastně shodneme. To znamená individuální volba, diskurs o ní a nějaké řešení, které si společně pak řekneme, no tak to příště budeme dělat takhle. Protože se ukázalo, že to vede k lepšímu cíli, že to vede k té hodnotě. Takže dobře, no tak si to příště řekneme. Jestli tady uvidíme za někým, že chodí někdo divnej, tak teda půjdeme a řekneme mu to. A otázka číslo 2, a co když nezareaguje? A máme další etický problém. Je to skvělý, prostě takovýmhle způsobem se uvnitř té skupiny debatují pravidla a vlastně ty základní etická dilemata, o kterých tady není pochyb, se mohou živě větvit. Až do dalších prostě kauzálních situací, až do nějakých, jako řekl bych, méně zásadních a méně podstatných otázek, které se nakonec ale v důsledku můžou ukázat jako velmi klíčové, protože jsou to praktické a dennodenní věci, na kterých se vlastně ten náš etický diskurs oživuje. No
A čtvrtým krokem, podle mého názoru, je komunikace těch pravidel s ostatními a s venkovním světem. My jsme se na tomhletom shodli, tohle jsou naše pravidla a my jsme odhodlaní je dodržovat, protože my chceme takový být. Ne, že bychom takový vždycky byli, ale chceme takový být. A nejsme-li, budeme se o tom bavit a budeme z toho vyvozovat důsledky. Připouštím, že někdy etický kodex může působit opačně. Tady máme normy a teď je otázka, jestli jsme vždycky stihli dostatečně vydiskutovat. Ale jak jsem slíbil, nebude to polemika, co dneska budu říkat. To znamená, to, co já se domnívám, je, že když se nám etická pravidla stanou tím, co my sami jsme objevili, co my sami jsme si vydiskutovali a co my sami jsme připraveni bránit v rámci hranic toho našeho kolektivu, tak tato pravidla se stávají našimi hodnotami. Stává se to naším rodinným stříbrem v rámci naší branže, naší profese. Protože my chceme takový být, tak to říkáme i těm novým, co přicházejí, že takhle se to u nás dělá. A to je to, co mě na etice baví, to je ta její funkcionalita praktická. Tak, ale slíbil jsem vám, že, nebo respektive v názvu svého příspěvku mám vyjadřování soudců na sítích. Nemůžu úplně odhopkat z problému relativně konkrétního jenom k obecným věcem. Ale jako úvod, jako východisko, mi to připadlo dobré se dostat k tomu tímto složitějším případem. Protože právě v té otázce účasti soudců na sítích, vůbec vyjadřování se ve vztahu k veřejnosti, to jestli si všímáte, už jsme trošku se odvětvili, jo? Už jsme v takových jako detailnějších věcech, jak by se soudce měl chovat. Už to nejsou ty zásadní morální dilemata. Jednou jsme vlastně měli přijímací řízení justičních čekatelů u Krajského soudu v Praze, a kladli jsme otázku, co uděláte, když se u vás objeví v kanceláři kolega advokát, váš spolužák, kterého jste 10 let neviděli, přijde vás pozdravit, ahoj, odejde a na stole najednou zjistíte s hrůzou, že po něm zůstala obálka zřejmě nadětá penězi. No a nás zajímal ten praktický postup, co ten nový vlastně kolega by udělal. A jeden kolega se tak jako nadlouho zamyslel a pak řekl, nevzal bych to. Takže od těchto základních, jak si řekl bych, dilemat, které tento kolega šťastně vybojoval, se můžeme větvit k těm dalším dilematům, která jsou v zásadě už jakoby odvozeninami z těch základních věcí, o kterých se dnes a denně bavíme. Ale ten mechanismus toho etického rozhodování je právě vlastně stejný. Je to ta volba, je to dilema, udělat něco nebo něco jiného, nebo neudělat nic, anebo udělat něco. Ten mechanismus, ta funkcionalita je vlastně podobná. A to dilema tam je přítomno také. No, poznámka. Když se budu věnovat teď těm dilematům ve vztahu k těm sociálním sítím, tak tam je ještě jedno takové, bych řekl, taková předběžná otázka, jo, která u těch jiných tolik nenastává. A sice, jestli se vůbec do jakékoliv debaty na sociálních sítích pouštět, nebo jestli se vůbec do médií vyjadřovat, jak tady vlastně i paní místopředsedkyně naznačovala. A to je taková předběžná otázka, kterou jako všichni soudci víte, potřebujete vyřešit hned na začátku. Protože když ji vyřešíte negativně, že jako ne, tak se tím zabývat nemusíte. A v tomto případě to platí dvojnásob. Totiž někdy i banální věci v tom mediálním světě, které jsme si jenom prostě nerozmysleli, jenom jsme tam něco plácli nebo jenom něco postli, tak se pak můžou ukázat jako velmi fatální v souvislosti s kontextem, který nám v té zbrklosti mohl uniknout, anebo v souvislosti s tím, že to tam bude ležet roky a roky a roky a číhat na správnou příležitost, aby se nás to na nás nalepilo v souvislosti třeba s něčím úplně jiným. Jo? Aby si u nás veřejnost pak udělala ten správný obrázek. Takže ta zkratkovitost bez rozmyslu, tak prosím, řešme vždycky jako soudci předběžnou otázku, jestli se vůbec k něčemu budeme vyjadřovat. Jinak k tomu samotnému tématu vlastně svobody projevu soudce na sociálních sítích se právě v loňském roce zabýval poradní sbor soudců při Radě Evropy CCGE, který vydává pravidelně vlastně v tomto smyslu stanoviska k různým zajímavým otázkám. A zrovna ta otázka svobody soudců a jejich vyjadřování v mediálních sítích vlastně má číslo stanoviska 25, je zveřejněné na stránkách
CCJE nebo CCJE, takže vlastně pokud chcete trochu více k tomu tématu si načíst, je to docela zajímavé a především to stanovisko je vždy precizně zpracované i na pozadí judikatury Evropského soudu pro lidská práva ve vztahu právě i k těm různým typům způsobu vyjadřování soudců, o kterých tady budu hovořit. Tam ty případy jsou relativně aspoň zmíněné nebo i mírně analyzované pro poučení. Takže doporučuji mimo jiné stanovisko číslo 25 CCJE na stránkách Rady Evropy. Takže to základní východisko je, že soudce má samozřejmě svobodu se vyjadřovat, ale mohou plynout zákonná omezení, která jsou nejenom zákonná, ale jsou i legitimní ve vztahu vlastně k těm základním ústavním principům. To znamená, ta omezení by měly jednoduše spočívat právě v tom, že je tady veřejný zájem na nestrannosti, nezávislosti justice, případně její odbornosti. To znamená, ta důvěra v nezávislost, nestrannost justice, její odbornost je hodnotou, která se poměřuje, je to dilema, které by soudce měl řešit v případě, kdy se rozhoduje uplatňovat to svoje vlastně základní právo svobody svého projevu. A není to jen svoboda projevu, může to být taky svoboda autorské tvorby a podobných vlastně věcí, které souvisí nějakým způsobem s tou záležitostí vyjadřování přes média nebo ve veřejném prostoru. Takže jenom shrnu, ten základ etického dilematu vyplývá v tom, uplatním svou svobodu projevit svůj názor, anebo se sám dobrovolně omezím ve vztahu k lojalitě ke své profesi. Jo? Profesi, která má nějakým způsobem působit svojí funkcí v té veřejnosti. Takže to dilema spočívá vlastně v tom sebeomezení. Jo? Jestli tady je prostor pro to sebeomezení. Ty příklady, které v tom stanovisku číslo 25 jsou víceméně definovány, dopadá přibližně na 3 situace. Situace, kdy se soudce vyjadřovat má. Situace, kdy se soudce vyjadřovat může, anebo taky nemusí. A situace, kdy by se soudce vyjadřovat neměl. Kdy se soudce vyjadřovat má, nebo skoro někdy by člověk řekl musí. Mělo by to být ve vztahu právě k obraně hodnot, které vlastně ta profese přináší. To znamená, jestli profese soudců přináší nestranné, nezávislé rozhodování kauz, tak v momentu, kdy je toto základní vlastně právo na spravedlivý proces ohroženo, tak je to především soudce, kdo by v tomto smyslu měl na obranu toho práva vystupovat. V tomto smyslu na neštěstí je judikatura Evropského soudu pro lidská práva docela košatá. Ve vztahu například k Polsku, ale také ve vztahu například k Turecku nebo Maďarsku. Další ale věci, které byly tam debatovány a na kterých jsme se shodli, je to, že i soudce by měl někdy vystoupit, nebo má vystoupit v situaci, kdy je ohroženo nejenom základní ústavní právo na nestrannost a nezávislost, ale i jiné významné základní právo je systémově ohroženo. To znamená, i tam ta role soudců ve veřejném prostoru může být významná. Ovšem je důležité ujasnit si, co spadá do téhle kategorie těch ochrany, těch základních práv. A tam se dostáváme do toho okruhu druhých otázek, kdy se soudce vyjadřovat může nebo taky nemusí. Mezi ty se zařazovaly otázky obrana vlastní rozhodovací činnosti nebo rozhodovací činnosti svých kolegů. V tomto smyslu je zajímavé vlastně to, co jsme slyšeli na příkladu Slovenska. My vlastně v tomto smyslu nemáme žádnou právní úpravu, která by to pozitivně vymezovala. Ale já si, protože už jsem přece jenom trochu pamětník, pamatuji, že vztah k téhle otázce se relativně po desítkách let vyvíjí. Na začátku 90. bylo víceméně převládající stanovisko vlastně v tom prostoru profesních organizací soudců, že soudce by vlastní kauzu veřejně komentovat neměl. Že by se měl soustředit spíše na důvody svého rozhodnutí napsané vlastně v tom spise. Postupem medializace času se zjistilo, že vlastně ta justice často tahá za ten kratší konec.
Protože kauzy se parafrázují, kauzy se otáčejí, ty odůvodnění, kauzy se dezinterpretují. V takovém případě často vzniká i tlak na toho soudce nebo na instituci anebo na celou soustavu ve vztahu k dezinterpretaci samotných důvodů toho rozhodnutí. To znamená, že ten názor se posunul a vlastně ten posun v současné době vypadá asi tak, že i na té Radě Evropy vlastně jsme se shodli na tom, že soudce může komentovat svou kauzu, ale lepší je, když to udělá někdo jiný zasvěcenější. Například jeho profesní organizace. Role profesních organizací je hájit vlastně nezávislost soudců a může se jich zastat v konkrétních kauzách a činí tak. Nebo v některých případech to může být vlastně vztah k médiím filtrovaný přes tiskového mluvčího, přes profesionála. V některých případech, tam, kde je ta soudcovská rada, přes radu soudnictví, u nás v některých případech to může být přes soudního funkcionáře, který přece jenom v tomto vztahu může působit v tuto chvíli důvěryhodněji, protože nebrání se ve vlastní kauze, ale brání instituci a obecně ten způsob toho rozhodnutí. Ale pokud to ten soudce zvládne a pokud to ten soudce umí, pokud to ten soudce chce, může se vyjádřit k důvodům své kauzy. My máme na vrchním soudu v poslední době pozitivní zkušenost s tím, že někteří mediálně tedy zdatní soudci, a například někteří v minulosti vykonávali i funkci tiskových mluvčích, tak jsou schopni hned po jednání udělat krátkou tiskovou konferenci, spíš briefing, a jenom stručně pro veřejnost shrnout základní body svého rozhodnutí, bez dotazu, nashledanou. A je to výborné. Ale jak říkám, to nemusí a ani nemůže dělat úplně každý. V tomto případě je lepší někdy přenechat opravdu tiskovou zprávu tiskovému mluvčímu, anebo obecně se omezit na tiskovou zprávu. Například ve věcech, ve kterých se nerozhoduje při jednání. Tak nemá smysl veřejně pak něco svolávat. Ale ta tisková zpráva může pomoci, protože ty média alespoň mají první interpretační základ, proč to rozhodnutí bylo vydáno, a může to do určité míry vyvažovat nějakou cílenou dezinterpretaci. To znamená, to je jedna z otázek, kde soudce se tedy rozhodovat může, ale s určitou opatrností, možná právě zdrženlivostí, aby v tom nebyla ta emoce, aby v tom nebyla ta osobní uraženost, zaangažovanost, ješitnost a podobné nebezpečné motivy, které pak můžou celý ten dobrý úmysl velice nepříjemně zvrátit. Další věci, kde se soudce veřejně vyjadřovat může, jsou samozřejmě otázky, které se týkají soudnictví, různých reforem, to je třeba ten spor Baka versus Maďarsko, různých prostě změn plánovaných v nějakých zásadních předpisech. Může, ale opět nemusí. Opět to může ponechat nějaké odborné komisi, profesní organizace nebo nějakým jiným odborným komisím, které za tím účelem působí a které mohou v tomto smyslu podat preciznější stanovisko. Ta popularizace má vždycky dvě stránky. Jednu, která může být dobrá, pro lidi srozumitelná, ale druhá nebezpečná, protože ta popularizace sebou může nést přece jenom právě nějaké to smetí těch osobních postojů, které jsou rozčilené nebo nespokojené a mají tendenci spíš k té kritice. Takové, někdy trochu třeba přetažené. Další je ta otázka obecně obrany ve vztahu k tlaku médiím nebo politiky nebo prostě nějakým věcem, co se odehrávají v běžném životě nebo v tom veřejném prostoru, a tam samozřejmě to je velice taková šedá zóna, kde opravdu by soudci spíše měli být obezřetní, než se do nějaké takové obecné veřejné debaty zapojí. Jak tady vlastně i zaznělo z toho Slovenska, o to horší to je vždycky, když se člověk vyjadřuje z pozici soudce nebo státního zástupce, protože to hned hází jakoby to vyjádření do takové oficiální polohy a už tam ten vztah k té důvěryhodnosti a nestrannosti té instituce je. Navíc některé ty veřejné kauzy, které probíhají nebo se projednávají, souvisí s nějakou kriminální činností, s obchodní činností. A nelze úplně vyloučit, že v nějakém smyslu nějakou větev, nějaké kauzy ten soudce může soudit. A to může působit komplikace. Už zase moc povídám, tak se zestručním. Kde by soudce mluvit neměl, jsme se shodli na tom, že především by se měl zdržet, pokud možno, kritiky, rozhodovací činnosti kolegů, jiných soudů, nadřízených soudů, jak se zaznělo, ale taky jiných právnických profesí. A také by se měl zdržet komentářů, pokud možno, k obecným politickým otázkám. Proč?
Protože samozřejmě kritika rozhodovací činnosti někoho dalšího nebo kritika vlastně kolegů, samozřejmě ne, že bychom měli být pokrytci, ale do určité míry ukazuje na určitou nelojalitu, na to, že táhneme každý za jiný provaz, na to, že nějakým způsobem bojujeme mezi sebou. Já si myslím, jak říkal Winston Churchill, neupozorňuj na své chyby. Oni na sebe upozorní sami. Jo? Tak v tomto smyslu si myslím, že přelevat olej do ohně nemusí být vždycky užitečné. Navíc kritika plodí kritiku. Že jo? Samozřejmě nějakým způsobem to, že bych někoho skritizoval za něco, co si zaslouží, není takový problém, jako když to udělám veřejně, protože pak se ozvou zastánci, pak se ozvou mí zastánci a může z toho být velice nepříjemná veřejná přestřelka, která už potom v důsledku vede k určité dehonestaci vlastně celé té profese, anebo dvou profesí, které se do sebe zaklesnou. Vy jste to neměli stíhat, ale vy jste to neměli zprošťovat. No, takže jako kdo měl pravdu? No, nikdo. Takže prostě vznikne z toho samozřejmě škoda. O těch společenských otázkách, kauzách jsem hovořil. No a to, co jsme samozřejmě, ale to je samozřejmé, že když už se někdo debaty účastní, tak by si měl účastnit obecně slušným a kultivovaným způsobem. A podobně, ale věc nejenom přímé účastní na debatě, ale je to i věc postování různých dalších věcí. Tak samozřejmě od soudců je očekávána určitá úroveň a ta důstojnost té funkce sebou nese i to, že bychom se měli zamyslet, jestli nejsme dětinští nebo ještě horší, když postujeme různé zajímavé a vtipné věci. Aby naše heslo nebylo mám klávesnici a nebojím se ji použít. Jo? Tak v tomto smyslu ta zdrženlivost si myslím, že je pro soudce asi tou největší aristotelovskou ctností. Jo? Takže ta uměřenost, zdrženlivost v tomto smyslu je tím znakem zralosti. No a soudci by měli být osoby zralé v tom úřadu. A pokud se projevíme jako nezralí, tak té důstojnosti skutečně nepřispíváme. Takže vidíte, kam jsme se dostali. Od otázky vezmu úplatek, nevezmu úplatek, otázce pošlu růžového králíka, nepošlu růžového králíka. Prostě větví se nám ta etika velice úspěšně, ale to dilema je mechanicky působí, nebo funkčně působí pořád podobně. My samozřejmě také máme, kromě těch rozhodnutí Evropského soudu pro lidská práva, také už docela zdařilou kolekci rozhodnutí kárného senátu, Nejvyššího správního soudu, který se zabývá i publikační činností, mediálním vystupováním soudců, účastí soudců na politické bitvě a podobně, takže to bych nosil dříví do lesa, kdybych tady tyto kauzy zmiňoval. Tímto zakončím. Já jsem přesvědčený, že ta funkčnost etiky je důležitou druhou stránkou mince těch psaných pravidel. Nevím, co je dřív, jestli bylo dřív světce nebo slepice, jestli to máme dřív napsat a pak vlastně nějakým způsobem o tom mluvit, anebo jestli to máme nejdřív vydiskutovat a pak to teprve vyhlásit. Ale myslím si, že to v zásadě není spor, který je třeba rozlousknout, protože to vnímám jako normu a její funkční působení, její uvádění do života. A v tomto smyslu chci povzbudit, abychom hledali způsoby, jak vlastně ty dobré i špatné příklady, protože my jsme jako Češi zvyklí jako hodně mluvit o těch negativních příkladech, že od nás přitahujou prostě ty negativní zprávy a to, co se někomu nepovedlo, především našim vedoucím. Ale oni ty pozitivní příklady je dobré totiž prodebatovat. Hele, on to udělal takhle, no tak to teda je dobrý, to nevím, jestli bych na to měl kuráž, ale je to správně. A myslím si, že v momentu, kdy se nebudeme bát o těchto věcech mluvit, a myslím si, že to je i někdy na vedení soudu, aby tak trochu rozumně a moudře našli způsoby, jak tuhle debatu a polemiku o některých věcech iniciovat a třeba si někoho k tomu zvenku pozvat, aby vlastně nás trošku v tomto smyslu obohatil. Abychom ten efekt těch etických dilemat uměli prostě naplno využít. A nezůstávali tady jenom izolované dobré a špatné příklady, ale funkčně nám pomohli na tom vlastně pojmenování pravidel, vydebatování pravidel a jejich prostě uplatňování. Děkuji vám za pozornost. Já děkuji panu předsedovi za zajímavé vystoupení. Dostáváme se trochu do časového skluzu, proto rovnou předám slovo panu místopředsedovi Městského soudu v Praze, panu Pražákovi. Děkuji. Dámy a pánové, dobrý den. Myslím si, že
sled těch témat, které tady slyšíte, krásně vymezuje to, jak ty etické otázky jsou všeobjímající, protože se dostáváme od úplatku přes růžového králíka k umělé inteligenci, což je téma toho mého příspěvku. Mám poměrně pohodlnou pozici, protože v poslední době se o umělé inteligenci mluví hodně, vyjadřuje se k ní spousta lidí, a to s tím vědomím, že je to téma do jisté míry hodně neprozkoumané, což znamená, že si každý může dovolit o tomhle tématu mluvit a něco si myslet. A já se teda stavím do té fronty těchto lidí a svůj příspěvek vám řeknu. Na rozdíl od těch ostatních bych rád nabídl nějaká konkrétní řešení, která mohou být třeba kontroverzní a doufám v to. A nechci končit otevřenými otázkami typu uvidíme, kam se posuneme v rámci tohohle tématu. Pokud o strukturu toho příspěvku, nejdřív bych rád řekl něco o tom, co vůbec ten nástroj přináší, co umí. To bych přenesl do systému práva a přiblížil to, jakým způsobem právník, nejen soudce, ale i advokát, státní zástupce může umělou inteligenci využít. Zaměřím se na to, jakým způsobem může umělá inteligence pomoct soudu jako takovému, trochu podrobně, a z toho vyplynou nějaké otázky morálních dilemat nebo etických problémů, které jsou s tím logicky spojeny. V první řadě tedy, co to ta umělá inteligence vlastně je? Ono se o tom hodně mluví. Je potřeba si to představit jako nějaký nástroj, stroj, který dokáže na rozdíl od člověka s obrovskou rychlostí analyzovat velké množství textů, a tady v tom právním kontextu se můžeme bavit o nějakých rozhodnutích, judikatuře, právních předpisech, komentářích, a v tomhletom zdroji dat vyhledat informace, které jsou relevantní pro toho tazatele, tak jak si definuje ten svůj dotaz. A navíc, kromě toho, tyhle informace ještě zpracovat do nějaké podoby, která má být výstupem toho konkrétního člověka. Odůvodnění rozsudku, žaloba, podání ve vztahu k nějakému správnímu orgánu. Což je nástroj tak nový a doposud neznámý, že se nebojím ho nazvat revolučním. Slyšel jsem přirovnání, že je to něco podobného jako vynález kalkulačky. Skutečně to přináší možnosti a nástroje, které jsme doposud neznali. Tudíž myslím, že je to téma aktuální, o kterém je potřeba mluvit a hlavně je potřeba chovat se tak, aby nám neujel ten vlak a zvládli jsme s tím nástrojem pracovat na rozdíl od někoho jiného, kdo s ním bude umět pracovat a získá tak konkurenční výhodu. A proč je dobrá umělá inteligence pro právo? No tak právo je normativní systém, který je vyjadřován jazykem. Logicky na té straně vstupu vytváření právních norem zákonodárce vtěluje právní normy do právního předpisu, který je vyjádřen jazykem. Na té straně výstupu toho normativního systému pak ten, kdo to právo aplikuje, zase z těch právních předpisů se snaží zjistit, jak teda ta právní norma má vypadat a na ten zjištěný skutkový stav ji aplikuje. Tedy pracuje s textem, lakonicky řečeno, práce právníka často vypadá tak, že z celé řady textů, které si přečte, vyplodí nějaký další text. A to je přesně systém práce, kterou zvládá bravurně ta umělá inteligence. A jak ji tedy využít? Na straně účastníků řízení, respektive jejich zástupců, advokátů. Už to vidíme dnes. První nástroj, který je v českém jazyce dostupný, zdarma ještě chvíli, než se vyčerpá ten počet dotazů, představila advokátní kancelář, která se jmenuje Frank Bold, a na svých webových stránkách má právníka chatbota, kterému můžete položit poměrně sofistikovaný právní dotaz těch oblastí, kterými se ta advokátní kancelář zabývá, a dostanete moc pěkně strukturovanou logickou odpověď, která je s pravděpodobností hraničící s jistotou správná. A já jsem se bavil nedávno s jedním kolegou, funkcionářem advokátní komory, který byl takový jako z toho roztrpčený a argumentoval tak, že to je přeci strašné, že to tu jako advokaci posouvá někam, kde být nemá, že přeci za tou právní radou má stát ten advokát, ten člověk, a argumentoval skrz odpovědnost za ty rady, které jsou tímhletím způsobem poskytovány. Tak já jsem se to trochu dobíral a říkal jsem mu, v čem je teda rozdíl v momentě, kdy na toho klienta pošlete
neúplně šikovného koncipienta, anebo tenhle ten chatbot. Když vznikne škoda, nikdo nepochybuje o tom, že odpovídá ten advokát a je to přeci na něm, jaký nástroj v úvozovkách použije. Jinými slovy, v tom pozadí těch jeho obav jsem vnímal obavu, která je obecná, logická, řada z nás ji sdílí a já vlastně ji někde jako v koutku mysli mám také, a to je prostě strach o práci. No? Bojíme se, že nás ta inteligence umělá nahradí. Myslím, že se to nestane, ale proč se to nestane, k tomu se dostanu později. To je teda první možnost, jak na straně advokáta, účastníka využívat umělou inteligenci ve vztahu k právu. Ta druhá možnost je, a už jsem to tady zmínil na začátku, užití té umělé inteligence pro generování nějakých textů, které potom slouží pro nějaké řízení. To znamená, vy když zjednodušeně řečeno vlastními slovy napíšete problém do okýnka toho chatbota a řeknete mu, zpracuj tenhle ten můj problém s těmihle problémy, s těmihle body do podoby žaloby, tak on to zpracuje do podoby žaloby. No. Já to třeba používám, když píšu e-mail, nějaký jako formální, třeba v cizím jazyce, a teď nemám moc času, tak mu napíšu body a řeknu, chci napsat formální e-mail, tohleto téma, prosím tě, jako, on to krásně zpracuje a to odesílám. Přečtu si to samozřejmě, než to odešlu. K tomu se taky dostanu. Jak pracovat s umělou inteligencí na straně soudu? Lze to rozdělit na dvě možné kategorie. Ta první je asi morálně méně problematická a spočívá v té funkci dovnitř. Jako pomocníka pro práci soudce, který slouží k tomu, aby vyhledal relevantní informace proto, aby se následně člověk, soudce, rozhodl. A ten zjištěný skutkový stav prostě aplikoval na tu právní normu. K jejímuž vyhledání použije umělou inteligenci. Praktický příklad. Všichni pracujeme s automatizovanými systémy právních informací. Jsou to ty 3 hlavní české systémy. A přiznejme si upřímně, jestli se nám v nich vyhledává dobře. No? Já říkám, že příliš ne. A proto se taky nestydím přiznat i to, že když mám nějaký jako právní problém, který honem jako, vím, že na to existuje nějaký judikát, ale teď ho jako nedokážu z hlavy si vybavit, tak ho dám do Google. Jo, ta klíčová slova. A on mi z 90% vyjede. A pak už si třeba souvislosti vyhledám v tom ASPI. A myslím si, že jenom otázkou času, kdy jedna z těch 3 společností, které provozují tyhle systémy automatizovaných právních informací, zařadí umělou inteligenci do toho vyhledávacího modulu. A troufám si říct, že ta, která to bude, tak vyhraje a získá takový konkurenční náskok, že ty ostatní půjdou jako rychle někam do ústraní. Tedy to je ta možnost využití umělé inteligence dovnitř. Dále, a to už se dostávám o schůdek výš, je možné uvažovat o tom, že tyhle ty generativní textové systémy, nazývejme je takhle, ta umělá inteligence zní trochu jako mýticky, mohou sloužit k odbřemenění některých opakujících se administrativních úkonů, které úřady nebo soudy dělají. Já teď mám tu čest na nějakou omezenou dobu dohlížet na práci veřejného rejstříku Městského soudu v Praze. Což je úplně učebnicový příklad kolosu, který zaměstnává spoustu lidí, dělají velmi jako těžkou práci, která z velké části spočívá v opakujících se úkonech. Spravujeme veřejný rejstřík zhruba pro 2 miliony subjektů. Existuje politická poptávka po tom, abychom pokud možno co nejrychleji a nejefektivněji ty subjekty nutili k tomu, aby logicky plnili svoje právní povinnosti, mezi jinými zakládání závěrečných zpráv a účetních závěrek do sbírky listin. No a funguje to tak, že zkrátka těch 50 vyšších soudních úředníků, když se jim ten spis dostane na stůl, tak se podívali, jestli ten konkrétní subjekt tam má založenou závěrku. Když nemá, pošlou jednoduchou výzvu, která se ale dělá pořád ve Wordu a odesílá, odchází tou datovou schránkou. A to je přesně další příklad toho, kde by umělá inteligence mohla pomoci a umožnit těm lidem, aby dělali práci, která odpovídá jejich potenciálu. A
to nejen konkrétně, ale i obecně. Podívejme se na průmyslovou revoluci, ono to bylo něco podobného. Tím se ale dostáváme už zase o ten schůdek výš, protože umělá inteligence může být použita i k tomu, a mluvil jsem o tom v rámci toho povídání o tom svém e-mailu, aby sestavila odůvodnění rozhodnutí. Jinými slovy, ten soudce se nějakým způsobem vede řízení, pak učiní rozhodnutí a k tomu, aby ho napsal, tak zadá ty 4 hlavní kruciální body a tu strukturu, kterou se ta umělá inteligence je schopna naučit, ona vyplní tím, co jí ten soudce řekne a tímhle způsobem prezentuje potom navenek odůvodnění toho svého rozhodnutí, které v současné době teda je zveřejňováno a podepíše se pod něj. A tady už se ptám, je to v pohodě ještě? Je to pořád teda to rozhodnutí toho soudce? A odpovídám si, ano je. No, protože je jedno, jestli ten koncept toho rozhodnutí mi pomůže připravit asistent, nebo si ho píšu sám na chalupě, nebo ho dělám po nocích v práci. Je to jedno. Důležité je, že já přebírám odpovědnost tím, že se pod něj podepíšu. Můžeme se ale dostat zase o schůdek výš a bavit se o případech a ony ty výzvy z toho veřejného rejstříku, ony jsou totiž formálně vzato rozhodnutími. No, toto je usnesení soudu, které říká, milá společnosti, nemáš založené závěrky, založ je, jinak tě zruším. No, to je prostě rozhodnutí soudu. Není z technického hlediska nejmenší problém v tom, teď teda ponechávám stranou ty jako praktické problémy elektronizace naší justice, aby tohleto rozhodnutí samo o sobě učinil ten generativní systém. No ale od toho už jako jsme velmi malý krůček k tomu, abychom řekli, no ale přece v jednoduchých případech, například v rozkazním řízení, kdy, a to si zase nalijme čistého vína, ten myšlenkový pochod spočívající v tom, že si teda přečtu tvrzení žalobce a v případě, že ten příběh popsaný v těch tvrzeních mi dává vzniknout nějakému nároku, který vyplývá z těch právních norm, tak je teda oprávněný ten nárok a já vydávám platební rozkaz. Nevyžaduje to prostě žádné dokazování. Tak proč tohle nesvěřit teda té umělé inteligenci? Navíc za situace, kdy je z hlediska toho žalovaného ta ochrana postavena na principu zákazu doručení fikcí, zároveň velmi jednoduchá obrana spočívající v té odporovatelnosti tohohletoho rozhodnutí. A zároveň tedy dospívám k závěru, že i v tomhletom směru je představitelné a dovedu si představit funkční řešení, kdyby tyhle ty jednoduché úkony vytvářel pod dohledem člověka stroj. A dostávám se teda do třetí části toho svého příspěvku a to jsou ty problémy a ta dilemata, která jsou spojená s úvahami o zapojení té umělé inteligence do soudního rozhodování. Tím prvním, a na to upozorňují koneckonců i sami tvůrci těch generativních textových modulů, je absence možnosti plné přezkoumatelnosti, transparentnosti a kontrolovatelnosti toho procesu. Přeloženo do češtiny, ani sami ti programátoři těch generativních systémů nedokážou v konkrétním případě vysvětlit, jakým způsobem ten textový modul dospěl k tomu závěru, ke kterému dospěl. Pokud to aplikujeme teda na ten příklad, kdyby nám psal odůvodnění rozsudku, tak on samozřejmě v tom jazyce vysvětlí, tak jako po Wittgensteinovsku, proč teda jako to tak má být, ale my nevíme, co je zatím, jo? Jaká jsou ta metaslova, kterými přemýšlel o tom textu toho rozhodnutí a nedokážou nám to říct a vysvětlit ani ti, kteří ten stroj vytvořili. To je první tedy problém, jestli svěříme tady tomu mýtickému stroji tuhletu kompetenci. A druhý problém, který zmiňoval i ten kolega advokát, je odpovědnost za to rozhodnutí. V tomhle případě si myslím ale, že to řešení je jednoduché. Pokud jde o odpovědnost za rozhodnutí, které je případně shledáno ex post nezákonným nebo
nebo za úřední postup, který je nesprávným, no tak odpovědnost logicky nese stát podle zákona 82. A pokud je o regres ve vztahu k tomu konkrétnímu úředníkovi, který to rozhodnutí učinil, nebo soudci, který to rozhodnutí učinil, tak tam jsou zase jasně daná pravidla a v případě, že je potřeba si tedy nastavit, jak to budeme chtít do budoucna, pod rozhodnutím orgánu veřejné moci, a pleduji za to, aby to tak bylo, vždy bude muset být podepsán nějaký člověk, no tak ta odpovědnost prostě bude na tom člověku a ty generativní systémy budou sloužit jenom k tomu, aby mu na rozdíl od té dnešní situace, kdy v řadě množstevních agent prostě připravují ty rozhodnutí asistenti VSU a tak dále, no tak to bude připravovat umělá inteligence, nicméně ten, kdo garantuje a ručí a dohlíží, bude vždy člověk. A třetím problémem ten třetí problém spočívá v tom, že ty generativní textové moduly se učí na textech. Na textech, které vyprodukoval člověk. V roce 2016 existoval moc hezký projekt od Microsoftu. Byl to takový jako předchůdce té současné umělé inteligence. Byl to chatbot, který se jmenoval Tai. Spatřil své světlo světa, existoval asi 2 měsíce, potom ho vypli. A to z toho důvodu, že on po velmi krátkém čase začal být sprostý, trousil takové rasistické poznámky a vůbec se choval nevhodně a dokonce to jako twitteroval, tady ty svoje výlevy. A je to proto, že on vycházel z toho, co je prostě běžně vidět na internetu. No. A proto je potřeba, aby při nastavování těch generativních textových modulů se dohlíželo zejména na to, z jakých zdrojů budou ty stroje čerpat. Pokud bychom je totiž používali tak, že do nich nasypeme skutkový stav, a necháme si navrhnout ten samotný výrok toho rozhodnutí, tak riskujeme, že on se naučil z textů, které v sobě měly nějaké diskriminační prvky. No? A my to nepoznáme. Což je prostě problém poměrně výrazný. Další problém, o kterém ale nebudu mluvit hlouběji, je ochrana soukromí, bezpečnost dat. Takový systém totiž si nelze představit, že by fungoval na serveru Ministerstva spravedlnosti, to znamená, ta data budeme jako muset posílat někam ven a teď nevíme, co cestou jako se s nimi stane, jak se tam použijí a tak dále. Což je potřeba také nějakým způsobem pokrýt. A navíc je potřeba si uvědomit, že pokud se k tomu jako nepostavíme nějak normativně, a ono se to děje, jo? Ve středu minulý týden Evropská komise už skutečně jako začala pracovat na nějakých verzích následné právní úpravy umělé inteligence, ale pokud se k tomu nepostavíme čelem a rychle, tak otevřeme dveře k tomu pokoutnému užívání umělé inteligence. Ono je to velmi jednoduché, když si na webovém prohlížeči, kdo to nezná, otevřete OpenAI, tak máte k dispozici toho chatbota ve své plné kráse a prostě ho můžete už dneska použít k tomu, aby vám pomohl sformulovat nějakou část odůvodnění vašeho rozhodnutí. No. Takže je to téma jako ryze aktuální. A poslední bod, který je takovým optimistickým výhledem, nazývám riziko ztráty lidského doteku. Každý, kdo někdy soudil, tak ví, že nezřídka se stane, že do jednací síně přichází účastník nazlobený, zejména v pozici, a to jedno, žalobce žalovaného, a jeho hlavní problém je emoční. On prostě cítí nějakou nespravedlnost a potřebuje to říct někomu, kdo nese autoritu státu, má na sobě ten kouzelnický plášť a tudíž prostě stělesňuje ten stát. A v momentě, kdy si tu svoji emoci tímhle způsobem jako vyleje v té jednací síni, vyslechne si názor toho soudce, že třeba nemá pravdu a prostě musí zaplatit, tak to přijme.
řekne, aha, tak já jsem teda udělal nějakou chybu, dobře, tak splátky třeba fajn a odchází s schváleným smírem a je spokojený do jisté míry, protože si uvědomuje, proč se ocitl v té situaci, ve které se ocitl a jaké je z ní východisko. A tady ten lidský dotek soudce je nenahraditelný strojem. I kdybychom byli ve svých představách hodně odvážní a tak jako po Vernosku jsme si říkali, dobře, tak bude nějaký jako velký počítač, do kterého my hodíme ta svoje stanoviska, nasypeme do něj důkazy a on vyhodnotí a napíše, kdo má pravdu, tak to prostě neuspokojí toho účastníka, který přišel k tomu soudu pro tu spravedlnost a přišel proto, aby řekl, že se mu něco stalo a že to vnímá jako nesprávné. Proto, a mluvil jsem o tom na začátku, nemám strach, že by umělá inteligence nahradila soudcovskou práci nebo práci advokátů, protože ten podíl naší práce ve smyslu kontaktu s účastníkem, vysvětlování systému práva je po mém soudu výrazný a je to, alespoň tedy někteří z nás to tak mají, i to, proč jsme se jako rozhodli tuhle práci dělat. Tudíž ten potenciál umělé inteligence vidím naopak v tom, že se možná do budoucna podaří soudcovskou práci více zaměřit právě na tuhletu část, která je zaměřena na účastníka, člověka a méně na tu, která je administrativní. Poslední bod, který bych rád zmínil ve vztahu k tomu, k těm obavám z umělé inteligence. Mně někdy přijde úsměvné, že se často setkávám s takovými katastrofickými scénáři, co se stane, když pustíme umělou inteligenci do soudního rozhodování tak výsostně jako lidské činnosti a vůbec se nepodivíme nad tím, že umělou inteligenci dnes necháváme, aby rozhodovala o tom, jestli dostaneme hypotéku. Vůbec se nepodivíme nad tím, že umělou inteligenci necháváme rozhodovat o tom, co na Spotify budeme poslouchat, protože se nám to asi bude líbit. Ba co víc, vůbec se nepodivíme nad tím, že umělá inteligence rozhodne o tom, jakým způsobem nás bude léčit. Jo? Umělá inteligence v současné době se velmi výrazně praktikuje v medicíně a tam nám to nepřijde vůbec divné. Tam říkáme, to je skvělé, tak ona přeci bude dělat méně chyb než ti lidští doktoři. Tudíž uzavírám pozitivně a říkám, nebojme se umělé inteligence v právu, jednak to naše pracovní místa neohrozí a jednak si myslím, že to přispěje systému samotnému. Děkuju. Děkuji panu místopředsedovi Pražákovi za vystoupení k umělé inteligenci a plynule naváže paní doktorka Alžběta Solarčík-Krauzová na téma etika umělé inteligence. Tak, dobré dopoledne, dámy a pánové. Já navážu na pozitivní zakončení od pana kolegy, který řekl, že nám umělá inteligence jako právníkům práci nevezme, a to ani soudcům, a zcela s tím souhlasím. Já bych navázala na to, že v podstatě v dnešní době máme velký boom té generativní umělé inteligence, o které tady pan místopředseda hovořil. Máme systémy, které nám pomáhají tvořit texty, nicméně to není jediný systém umělé inteligence. Byť v novinách teď slyšíme, že například kolumbijský soudce použil umělou inteligenci, aby napsala odůvodnění rozhodnutí právě pomocí ChatGPT. To rozhodnutí bylo v pořádku, pan soudce ho zkontroloval, bylo to ve věci nějakého postiženého dítěte a jeho pojištění. Na druhou stranu máme i případy, které nám ukazují, že ta umělá inteligence nemusí být zrovna nejpřesnější, protože ty systémy v podstatě fungují tak, že jejich hlavním úkolem je předvídat nejpravděpodobnější následující slovo. V tu chvíli ty systémy mohou někdy i halucinovat v úvozovkách. A je to právě případ jednoho soudního podání v USA, kdy právník v patentovém sporu nechal celou žalobu napsat právě ChatGPT.
A ten, protože zná právní texty a ví, že za argumentem většinou následují závorky a odkaz na nějaký případ, tak napsal perfektní podání. Pan žalobce ho pravděpodobně zkontroloval, ale odeslal soudu. Připomínám, že ten pán praktikuje právo 30 let. Soudce zjistil, že všechny případy, které jsou v tom podání, jsou vymyšlené. Protože prostě Smith versus John Doe a tak dále většinou následuje za nějakým krásným argumentem. Takže tady nám to ukazuje, že ta technologie není úplně nejdokonalejší. Nicméně, já jsem zmínila, že kromě generativní umělé inteligence tady máme i jiné systémy. Já bych je zkusila přiblížit. Například v praxi soudů a soudců si myslím, že do budoucna vám umělá inteligence ulehčí zejména právě v psaní některých rozhodnutí, a to nejenom generativní umělou inteligencí, ale nejrůznějších pluginů, které po vás budou kontrolovat, jestli jste správně obsali lhůty, jestli jste správně obsali jména a tak dále, nebo případně váš asistent. Umělá inteligence se tradičně už teď používá při přepisech soudních jednání, kdy máme hlasového asistenta, který poslouchá, co se v soudní síni děje a v podstatě zapisuje to, co by jinak dělala zapisovatelka. Co bude soudce možná do budoucna trápit, bude právě kontrola podání, které byly napsány pomocí umělé inteligence, ale už i na to existují systémy, které posoudí, nakolik je text originální a nakolik byl pravděpodobně napsán umělou inteligencí. Tím pádem budete moct posoudit, nakolik je rizikové právě to podání a nakolik do hloubky jej budete muset zkontrolovat. Orgány v trestním řízení, působící v trestním řízení, mohou umělou a také už dlouho umělou inteligenci používají pro nejrůznější monitorování, hledání důkazů a tak dále. V současné době, jak bylo již zmíněno, máme návrh nařízení na umělou inteligenci, který určitá použití umělé inteligence právě v této oblasti už předem zakazuje. Máme tady predictive policing, což je takové odhadování toho, zda někdo spáchá trestný čin nebo ne. Tato praxe by měla být zakázána. A další praxe, která bude zakázána, je identifikace pomocí biometriky v reálném čase, kdy v podstatě policie nebude moct používat tyto systémy, aby je nasadila na kamery a identifikovala osoby ve veřejném prostoru. Nicméně, co bude povoleno, a zde soudci budou mít opět roli, bude následná biometrická identifikace ze záznamů, které jsou používány nebo které jsou získávány z kamer. Zde bude muset být předběžná autorizace od soudce, aby policistům umožnil tuto identifikaci. Když se bavíme o systémech pro potírání korupce, tak již nyní existují rozsáhlé systémy používané právě pro vyšetřování trestných činů nebo také v oblasti vojenského zpravodajství a tak dále, které jsou schopny procházet veřejný prostor a získávat informace z veřejných rejstříků a dávat je dohromady. Proto pokud chcete posoudit nějakou osobu, zda má třeba střet zájmů, anebo zda má nějaké pochybné vztahy, tak už jsou k dispozici právě tyto systémy, které člověka posoudí. Umělá inteligence dokáže získat jednak ta data z internetu, jednak je následně posoudit a určit pravděpodobnost, se kterou ta osoba může mít nějaký například střet zájmů. Už tady bylo uvedeno, že umělá inteligence by možná mohla nahradit soudce v některých částech jejich rozhodování. Zmíním případ v Číně, kde už od roku 2016 funguje takzvaný robotický soudce. A tento robotický soudce snížil dobu vyřešení případu na cca 40 dnů, přičemž největší stížnosti na fungování tohoto systému spočívají v tom, že je velice těžké nahrát do systému právě dokumentaci spojenou s případem. Jinak ta míra úspěšnosti nebo míra případů, které nejsou sporovány, je asi 98%.
Je otázkou, nakolik tedy začneme v oblasti práva používat umělou inteligenci. Už tady bylo zmíněno, že advokátní kanceláře začínají používat nejrůznější systémy a jsem obeznámena s tím, že v České republice už vznikají systémy nejenom generativní umělé inteligence, ale systémy, které budou právníkům pomáhat například kontrolovat, lépe vyhledávat ve spisech svých klientů, kdo kde co řekl, jaké použil argumenty. Tyto systémy mohou být dokonce napojeny přímo na zákony, přímo na databáze rozsudků a podobně. Tyto systémy by mohly pomáhat právě i soudcům, pokud by se napojili na jednotlivý konkrétní případ, který by byl digitalizován. To znamená, že přímo bychom mohli vyvinout velký jazykový model nebo jej implementovat na konkrétní případ a právě soudce by mohl lépe vyhledávat v daném případu, lépe formulovat své argumenty, postihnout chyby, které byly uvedeny v podání a podobně. Právě proto, že ale použití v oblasti práva je kritické, protože dokáže ovlivnit nejzákladnější právo člověka na spravedlivý proces, tak Evropská unie považuje využití umělé inteligence v právu a zejména v soudnictví za poměrně kritický a vysoce rizikový přístup. Proto v novém návrhu na akt o umělé inteligenci, který je připravován mimochodem už od dubna 2021, jsou stanovena poměrně přísná pravidla pro využívání umělé inteligence v soudnictví. Dokonce byly zpracovány i pokyny pro etické využívání umělé inteligence v soudnictví a tyto poměrně dobře korespondují s tím, co říkají etická doporučení o takzvané důvěryhodné umělé inteligenci a co říká nově návrh AI Actu. 14. června byly schváleny změny Evropského parlamentu právě na toto nařízení a ta budou mít nebo spíše až začnou soudci a právníci využívat umělou inteligenci ve své denní praxi. A mimochodem v České republice je k dispozici občan GPT, kterého byl už naučen přímo na občanském zákoníku a můžete si v něm vyhledat doporučení nebo odpovědi přímo na otázky z občanského práva. Tak, ten AI Act bude v podstatě vyžadovat celou řadu formuluje celou řadu nových povinností. Co je velice zajímavé je, že v oblasti umělé inteligence tam právě vnořuje etické zásady, které byly až dosud spíše takovým neformálním vodítka pro důvěryhodnou umělou inteligenci, tak nyní budou zákonným požadavkem. To znamená, že tam bude velký požadavek na transparentnost systému, na vysvětlitelnost, což může být poměrně komplikované právě s ohledem na systémy generativní umělé inteligence. A bude zde také zákonný nebo evropský požadavek na trénování všech uživatelů, kteří budou používat tyto vysoce rizikové systémy umělé inteligence. To znamená, že všichni soudci by měli získat speciální vzdělávání na to, jak používat umělou inteligenci. To je z etického hlediska také velmi důležité právě proto, aby se nespoléhali jenom na rozhodnutí toho systému, který jim formuluje nějaký závěr, ale aby věděli, jak ty systémy fungují, jaká jsou jejich omezení, právě proto, že jde především o statistiku. Když se budou chtít spoléhat na rozhodnutí toho systému, tak budou muset vyvažovat svoji vlastní intuici a svá moudra versus určitá statistika, která funguje v těch systémech a která může být tedy považována za emocionálně nepodjatou, takhle bych to řekla. Nicméně na druhou stranu nemusí být zcela správná.
A zde samozřejmě vznikne i poměrně velký tlak na soudce, kteří budou svá rozhodnutí vnitřní porovnávat právě s tímto systémem. Například ve Francii proto už vznikl zákon, a to již v roce 2019, který zakazuje, aby vznikaly systémy umělé inteligence, které budou posuzovat rozhodnutí jednotlivých soudců právě pomocí umělé inteligence a mapovat jejich integritu jejich rozhodování. Co mě napadlo, když tady ještě kolega hovořil o sociálních sítích, tak mimochodem právě protože už existují systémy, které jdou po veřejných rejstřících, tak umělá inteligence může být využita právě i na to, aby si vytvořila váš profil jako soudce a aby napomáhala těm stranám sporu k tomu, aby věděli, jak lépe na vás mohou působit, jak lépe vás mohou manipulovat. Nicméně, abych nekončila tedy na špatné notě, tak tyto systémy, jak už jsem říkala, tak nás určitě nenahradí. Jsou zde otázky potom toho vašeho rozhodnutí a vašeho autorství. Etickou otázkou je, nakolik se tedy spolehnete na ten systém a necháte ten text vygenerovaný a potom se podepíšete. Nicméně, tato rozhodnutí už nebude splňovat požadavky autorského práva na to, aby byla považována za autorské dílo. Navíc podle návrhu AI Actu bude muset být uvedeno transparentně, že k tomuto rozhodnutí byla použita umělá inteligence. Takže zase to na vás jaksi vytvoří tlak v tom smyslu, že ono se bude vědět, v kterém rozhodnutí jste, nebo mělo by se vědět, v kterém rozhodnutí jste tu umělou inteligenci použili. A jenom poslední věta na závěr, abychom si uvědomili, že v podstatě my nemůžeme neustále jenom krmit tu umělou inteligenci texty, které zase ona vygenerovala. To znamená, že pokud my budeme generovat soudní rozhodnutí založená výhradně na umělé inteligenci a následně ta budou použita opět v tom systému, aby se trénoval dál, tak ten systém se zacyklí a v podstatě nebude se vyvíjet jednak právo a nebude se vyvíjet ani lidská společnost, protože ten systém se bude učit stále jenom na sobě. Proto lidská originalita bude mnohem důležitější ve věku umělé inteligence, než jsme si dříve mysleli. Stále se bojíme o tom, že nás nahradí, že v podstatě už nebudeme mít co dělat, ale pokud se spolehneme jenom na ty systémy, které určitě nám budou pomáhat právě tom, že nahradí nám ty formulační problémy, zkontrolují nám lhůty, lépe nám něco vyhledají, tak ale pokud ji necháme i všechno psát a už se o to nebudeme starat, tak ten systém selžeme my a selže i naše kritické myšlení. To je to, co v podstatě právníci, soudci a všichni další budou muset kultivovat. To je to kritické myšlení, to je uvědomění si více, jak ty systémy fungují a jak tedy my bychom měli lépe fungovat, abychom i ty systémy mohli do budoucna zdokonalovat. Tak a to je ode mě všechno. Děkuji. Pardon, zapomněla jsem zmínit, že pokud by vás zajímalo rozvoj vašich kompetencí, tak UNESCO přišlo s kurzem právě pro soudce na umělou inteligenci. Když si hodíte do nějakého vyhledávače UNESCO, Rule of Law a Artificial Intelligence, tak najdete přímo zdarma kurz, který mluví o tom, jak se zdokonalit. Děkuji. Všem přednášejícím děkuji za velice zajímavá vystoupení a nyní dávám prostor pro dotazy. V aplikaci AHA Slides žádný neevidujeme, takže vidím kolegu z Ministerstva spravedlnosti, který počká na mikrofon a následně položí dotaz. Děkuji. Tak já jsem právě chtěl říct k té umělé inteligenci. Takže jednak jsem chtěl říct, že umělá inteligence se neustále dokáže se učit i ze sebe samé. A to znamená, že takové ty dneska trošku úsměvné věci, že se naučil vlastně nějaký rasistický předsudky a nějaké nadávky, nebo že si vymýšlel vlastně citace, tak to se přece dokáže odnaučit, jako se to dokáží ten celý systém. Dále jsem ale potom chtěl říct jednu věc. Jo. Umělá inteligence se prostě dá přece použít i vlastně v legislativě a myslím si, že tam bude mít asi daleko větší a daleko lepší možnosti
A myslím si, že se dokáže právě učit i vlastně to právo do budoucna vlastně rozvíjet a navrhovat, jestli nezapouzří, jak tady byl ten názor, co si nemyslím. To znamená, že a vlastně další ta věc, co si myslím, nebo co předpokládám, prostě někdo tady mluvil o tom lidském prvku, že člověk potřebuje ten lidský prvek, ale v současné době, čím je mladší generace, tím více jsou vlastně de facto ten lidský prvek absentuje a jsou spíše na sítích, spíše vyhledávají na internetu, spíš se baví i třeba prostřednictvím právě neosobně, prostřednictvím těch sociálních sítí, takže si myslím, že ta věc, ten lidský prvek, že to prostě nebude. Není nezbytný, jako myslím si, že nelze to přeceňovat, podle mého názoru. A potom bych taky chtěl, no, ano, bych. Tak, a ještě bych možná chtěl říct, že třeba skutečně úplně právníky nenahradí umělá inteligence, ale bude potřeba jich výrazně nižší počet, takhle bych to chtěl. Paní doktorka Solarčík-Krausová odpoví. Tak je pravda, že určité negativní výsledky té umělé inteligence lze odstranit. Na druhou stranu už se ukazuje z vědeckých výzkumů, že právě když ten systém se krmí jenom těmi svými daty, tak začíná vyhazovat určité problematické výstupy. Takže zde bude opravdu záležet na té datové praxi, na té transparentnosti v tom, že skutečně uděláme si seznam všeho, na čem se učí a bude velice důležité vybírat, na čem se ta umělá inteligence bude učit. Zjistila jsem, že vstupuje do hry i to, kolikrát si přečte který dokument. To znamená, že vy, když tomu systému necháte 20krát přečíst občanský zákoník a jenom jednou třeba zákon o obchodních korporacích, tak on bude dávat špatné výsledky. Takže skutečně tady je problém v tom, my se stále s tou technologií učíme pracovat. Jak říkal kolega, není možné zcela vysvětlit, proč a jak systém rozhodl. Takže tady budeme muset vždycky vědět, že jsou omezení a nikdy software nemůže fungovat na 100%. Takže ten lidský prvek tam bude právě v auditování těch systémů, v kontrole výsledků a i v tom, že prostě i ten člověk se bude muset neustále dál učit, aby ten systém mohl efektivně kontrolovat. A já bych jenom řekla to, že zákony vycházejí z poptávky společnosti, nikoliv z toho, co nám vymyslí umělá inteligence. Takže já bych si stále jenom jako směřovala to i tím směrem, který říká Evropská unie, kdy máme ten human-centric approach, kdy je člověk uprostřed, kdy ty systémy by měly fungovat pro člověka, nikoliv, aby ho nahradili, anebo aby ho odstranili ze světa. Právě to jsem chtěl říct, že právě to zadání té společnosti, to se zadá do té umělé inteligence a ono potom navrhne ty zákony, to se nevylučuje přece to, co... Určitě může pomoci ve formulaci, ano. Ano, nejenom ve formulacích, ale analyzovat ten problém a nalézt vhodné řešení. To není jenom formulace, to nejsou jenom jednoduché opakující se úkony, jak tady někde taky bylo řečeno. Právě složité analýzy a vlastně daleko třeba možná ještě lepší, až se ten systém bude naučí. Já na to krátce zareaguju. Čím víc člověk získává zkušenost s tím, jak ta umělá inteligence pracuje, tak tím víc naráží na její limity. Ono totiž je skutečně potřeba vnímat ten stroj jako tu kalkulačku, o které jsem mluvil. Je to prostě stroj, který reaguje na zadání, které dostane a nějakým způsobem ho zpracovává. Myslím si, že samotný ten název, totiž ta umělá inteligence, je trochu zavádějící. Ona totiž ve své podstatě nepřemýšlí, ona jenom generuje výsledky na základě nějakých dat, která má. To je první poznámka. Pokud je teda o legislativu, tak si dovedu představit, že může pomoct k tomu, aby se neobjevovala v právních předpisech ustanovení, která budou vzájemně kontradiktorní, což se prostě nezřídka děje, zejména u prostě velkých kodexů a potom to sebou nese nějaké interpretační úsilí, tak to určitě může pomoct v rámci čištění legislativního procesu.
Pokud jde ale o to obecné nastavení hodnotové, tak si myslím, že je to otázka zadání pro tu umělou inteligenci. Ona sama žádné hodnoty nevymyslí. Ona prostě vyjde z toho, jaké hodnoty si přečte v těch svých datech, která má. No a druhá poznámka spočívá v tom, že je potřeba se vyvarovat situace, která je hezky stvárněna v jednom sitcomu, který se jmenuje Malá Velká Británie, kde nějaký žadatel o dávku přichází a ta úřednice se podívá do počítače a říká "The computer says no." A teď on se ptá, a proč teda nedostane? The computer says no. To znamená, že je potřeba skutečně tu umělou inteligenci používat jako nástroj pro člověka, který činí rozhodnutí, a nikoli se odvolávat na umělou inteligenci, která nějaké rozhodnutí učinila. Já si z časových důvodů dovolím tento velice zajímavý panel a bohatou diskuzi ukončit. V případné diskuzi pokračujte prosím o přestávce, kterou vyhlašuji do 11 hodin 20 minut. Děkuji za pochopení.